Jirka ví, že musí nechat prostor Jirkovi Petrovi Hoblíkovi a B17, protože ten jde opravdu na krev a na milimetry mezi točícími se ventulemi a trávou jiřického letiště. Takže to, co vidíte teď, tak je krásné létání podle všech pravidel a předpisů, tak jak by mělo být, a v případě Jirky Petra uvidíte potom hodně, hodně nízké létání, speciální show pro diváky, a budete si moct porovnat obratnost Jirkova tajníkepu a potom té těžké, ale modelové provedení poměrně lehké B17. Všech možných bojujících stran z těch obou velkých světových konfliktů. Teď jste viděli krásné přistání. Jirka, jakožto zkušený pilot, dokáže v těch velkých podmínkách a turbulenci dovést letou na zem tak, jako by přistávalo skutečné aero. Děkujeme za potlesk, děkujeme Jirkovi za první z jeho dnešních ukázek.